Metabolibolico. Ahoj, jsem Aki a dneska vás zase vítám tady s Vendou. Čus. Teďka jsem asi řekla nějaký divný začátek, ale nevadí, dneska tady máme zase kvíz. Teda, ne zase. Po dlouhé době kvíz od Iris samozřejmě a tak trochu nám tady nechala zprávu, že to musíme dohrát, protože jí to dalo velikou práci a že jí z toho bolí prdel. Že to trvalo hodně, hodně, hodně dlouho. Takže neboj, my to dohrajeme na hezký skin krávy. Kráva tady... s masem. Kráva s masem, ano. Máme tady šest, ne? Chemie, no, je to hrozně země, moc. Počkej, ty tady říkáš, jo, aha, dobře, tak bychom to dali asi na dva díly a začneme tím lehčím, takže no, jdeme na jako matiku, jo. Český jazyk, dobře, angličtinu necháme, bio, no to určitě, němčinu, no tak to jsem, řeči, tu jsem v životě neměla, takže jdeme na matiku. Ne. Tenhle předmět je speciálně určený Vendovi. Ne, okay. Máky musíme od strany, ne, ať to máme po pořadě, hezký. No, biologie. Kam jdeš? Tak biologie, ne? Jo, ha, to je druhá strana. Jinak lobby moc hezký a dobře, tak jdem na biologii. Co si pak máme představit? Takže, šlachy spojí kosti mezi sebou, šlachy spojí svaly s kostmi, šlachy chrání svaly proti mechanickému poškození. Jo, myslím, že toto ne. No jasně, že jo, dobrý, ještě umím, ne, jsem si ještě to zapamatoval nějaký věci. I když dobře. Vlastně teoreticky tohoto bych nechal na maky a jo, potom tu matika ta bude moje, no, tak jdem na to. Jako asi, co si budeme, my jsme jako biologii na základce neměli. Já jo. Tak už taky ne, já ne. My jsme to tak měli nazvaný, no. Jo, tak já vůbec tohle předmět se neměla. Který z těchto orgánů se u člověka nenachází v dutině břišní? Ledviny, slinivka, mandle. Mandle. A jaký mandle? Oříšky? Jak jsi spadla? Taky to, maky se směje a pak to nedá. Mandle, máme... nosní mandle a pak mám ještě krční mandle. Proto lidi chrápou, vím, že se hře to vytrhávali a stejně kdo pár let už začal chrápat znovu a teďka je to no, dřevorubec. Jakou funkci především má počet, jo, má počet? má pocení pro lidský organismus. Senzorickou, termoregulační, metabolico. Metabolickou. No. Počkej, tak když máš, říká se, když máš rychlý metabolismus, takže jakoby nepřibíráš, takže to tvoje tělo pracuje, takže se rychle potí. Takže dám metabolickou. Metaboli, jo. Kurde. Dobrý no, metaboli, no tak jdem, no. Ty jsi umřel? No, protože tam je obyvko. Obyvko, ježiši, co tam papáš? No, mám tady Doritos. Jak se nazývá proces, při němž dochází k trvalé dědičné změně genomu? Kurde, co? No, disperze, no. Degradace, mutace. Kámo, já tyhle názvy neznám. Maky, šoupl, tak si typni. Tak tohle. No. Prý ne. Ještě, pojď, já ti dám ještě jednu možnost. Dobře, ale to no mutace. Tak, už tak mutace, tak se to něco změní, ne? Maky. Kámo, nevím, já to fakt nikdy neviděla. Tyhle ty názvy vidím já poprvý, teda jako předmětu, chápeme se. Jak se nazývá očkovací látka? Pigáro, sekret nebo sérum? A to mi neříkej, že nevíš, prosím. Sérum? No, musíš to zkusit. No dobrý. Já už jsem si říkal, jestli Makina řekne, že to je sekret, tak mě fakt jako bomeje, prostě bez legrace. Takhle, když to vezmu podle seriálu a filmu se zombíkama, tak se tam baví jenom hlavně o protilátce, takže sérum, to jako, ale teďka, dohřajti. Teďka jsem upřímně nevěděla, jestli to se tomu říká jako všeobecně, jako sérum, anebo třeba jenom tomu, že to je třeba ta protilátka. Kolika zuby je tvořen takzvaný trvalý chrup? No, to jsem zvědavej. To jsem mega zvědavej. Hele, řeknu ti to jednoduše. 24 to není. Tak 32, protože 38 mi přijde zase až moc vysoký tak... číslo. Dobrý, dobrý. Tyjo, ježišmarja, já se ještě dneska dozvím takových nových věcí od Maky, to je šílené. Jak se nazývá nervová buňka? To je název, jasno. Nervon. Co to je? Jak ti napadlo, že nervon? Začneme, jak to říct, vyřazovací technikou. Nervon to nebude. Neutron,
Neuron. Neuron mi přijde jako kravina, takže... Ale neutron zní taky divně. Ne, bude to neuron. Bude to neuron. Protože neutron mi přijde, že to je jako neutra. Dobře, já nevím. Já čekám, protože já se to jenom tlemím, protože to nejde. Dobrý. Je to neuron a maky neutron je zase v atomu, prosím tě. Tam je proton a neutron. No to už jsem někde prostě slyšela, že jo. Ale chápejte to, že já z základní to... školy ty vole jsme kolik. Dobře. Jmenuje je chytřejší úplně... než já, jo. Já to přiznávám. Že už to vidím, že tady na 200% potom bude i fyzika a makina nebude, tam bude mít zase tohoto samý. A že, no tak to je určitě neuron. Hele, zatím se to zla. Co je to, Mícha? Mozkové centrum, ne? Žláza, ne? Žláza na krku. Trubice z nervové tkáně. To, řekla bych, že tohle. Já bych to taky takhle řekl. Co si budem, já prostě jsem fakt jako jeli to, no, na tyhle ty odborné věci, jo. Ale rovnou ty dáme, že můžeš přemýšlet. Kyselina v žaludku dokáže rozpustit i hřebík? Nevím, ano, ne. Tak je to jako kyselina, ta by se měla zbavit vlastně všeho, krom nevím čeho. A hřebík? Karamano, co já vím. No, tak je evidentně, třeba tohoto jsem třeba nevěděl, já bych třeba spíš typoval, že ne, že by to mohla být jako sice kyselina, ale že nebude tak silná, že by rozebrala i hřebík. Já bych si to teda typnul, toho jsem třeba nevěděl. Nevím, čemu se vzhledem podobá mozek zmačkaný novinám, rozkvetlé růži, velké ořech. Jej, dokázal si to, projděte portálem aspoň, jasně. Ježiš, no teď co budeš smát ty mě, protože máme matematiku, tak jdem na to. 1+1, -1+1. No, no dvě ne, Ježišmarja. To ještě nebude tak hrozný, doufám, no. Ale přemýšlel jsem. No jako jo, protože jsem říkal, že jsem byl takový zmatený, víš. Jako jestli to budeš mít takhle jednoduchý. To by mohlo být fajn. 12, no tak už ne, no. 12 na druhou. Počkej, to bude... Víš, že 200... Tak ne. Tak. Maky si k tomu stoupla, tak mi poradila. Ano, 121 je 11x na druhou. A plus B, a to celé na druhou. To je... To je vzorec, to ti... Já vím, jestli to, jo, to je tohoto, myslím. Jo. Ano, správně. Je já ten, vím, že tohle to úplně nesnášel lidi. No. A přitom to bylo tak jednoduché, když to pochopíte. 175 plus 8, tak to bude toto? Ano. Jo, dobrý. Šikulka. Má umím počítat, 11 na druhou. Počkej, ne, že bych ti to před chvílí řekla, ale dobrý. 122? Tak ne, ty tak 121. Ty to říkám 121. 121 je 11x na druhou. Bože, ty ani neposloucháš. A přitom ne. Ty Vogo ti tak radím. Je. Ježišmarja, tohle toho čuč. 2 -7. Ano. Ježišmarja, takže to je 2 plus 7, takže to je 9. Pamatuje. Plus 36 plus 28, to jsou velký čísla tohleto. Ježišmarja. Tak si dej 9 plus 36 je kolik? Takže 137 a plus 36, ježišmarja, kurňa, tak to bude nějakých 173. Nazdar. Ty jo, dobře ty. Má jedu jak sviň. Kolik toho mám ještě před sebou? Ještě dvě. Dobrý, to dám. Ty vege, já jsem se u toho sekla mnohem víc než ty. Jo, 256 krát minus 2, ježišmarja, plus 130. Ježišma, co to... já nevím, to už. Máme. To už je trošičku jako na mě chaotické. No, mám to. No. Já ti to říkat nebudu. Jak jako nebudeš? Je to fakt jednoduchý. Nemusíš to ani počítat, kolik to je. Kolik je 256 krát 2? Já právě nevím. 250 jo. krát 2 je kolik? Tak to bude to. Dobrý, ano. Mám to. Třeba random jsem šel. Byla ta... Ježiši, hlavně to bylo jednoduchý. 250 je 500. A 6x2 je 12, takže jste měli dvojku na konci. Když tam pak odečíte až kulatý číslo, tak logicky musí tam být dvojka na konci. Dobře, no. No, ne, tak tohle už budeš mít těžší na to. Takže počítej pomalu. Já se tam ani nedostanu, protože ta moje postavička je nějaká moc široká. Tak já ti to zatím přečtu, jo. 7 na druhou plus minus 2 krát 2 lomeno 2. Super, já si pamatuju to 7 na druhou a hlavně mám fakt problém, že já se tam opravdu nedostanu maximálně jenom takhle. Dobrý, mám to. Tak kolik je 7 na druhou? Ježiš, 42, ne, to ne.
Já nevím. Jo? Ne. Tak já nevím. To je 7x6. Kurňa. O 49, no pokračuj dál. Dobře, tak no, nejdřív je děleno, ne? Mhm. Na tak jedna, dělení... no, takže to je 40, 49, no. Jak jakože ne? Tak je 47. No, Venda to vlastně vzal omyl a pokus. Ne, že ne, já jsem to teda taky dělala, jsem tam. Ale víc jsem se potrápila, český jazyk, ten bude na dlouho. Na to, že jsme Češi, tak co si budeme... Čeština je strašně těžká ohledně pravopisu a ohledně toho, jestli správně napsaná. Nesnášela jsem to. Můžeš mi říct, jaký rod je slovo tuha? Proč zrovna tuha? Tak, ten tuha to je divný, ne? To tuha je tak divný, tak asi dobré ta tuha. Asi jo. Dobrý, tak jo, pustí. To bych třeba nečekal, že to takhle dáme hned na začátku, no. Slovo... Nekoukej tam, na tu druhou stranu. Slovo natáčíme je podle jaké osoby? Slovo natáčíme je podle jaké osoby? My natáčíme. Takže je to druhá. Ne, vy je druhá, tak my je první. První. Dobrý. Takový to my a vy, že jo. Prej pro hloupé, pořád byla rada. Slovo běhali je jaký slovní druh? Kurde. Sloveso. Však, že jo. Já už jsem tě rovnou prošel. Mezi která co jde za náma, ty vole, tak si to. Ten neví, no. Ten neví prostě. Mezi který zájmena? Řadíme každý. Kurde, tak upřímně zájmena je největší zlo, já nechápu, proč se to určuje, chápu, že jako přivlastňovací, osobní, to jako neurčitý, vidíš? To bylo první, co jsem zkusil. Ale dobrý, máme, ježiš, a teď trochu literatury, kdo napsal dílo Máj? Karel Hynek, kecám, jo. No tak kdo teda? Karel Hynek Mácha. Jak to je napsal, že Erben? To je Kytice. Dobrý, no. Dobře, kolik balad má Kytice? No... Kurde. Já jsem jí četl k maturitě, ale já jí v životě nečetla, v životě jsem jí neviděla, jenom maximálně sfilmovanou verzi jsem viděla. Tak ty si typni, já si myslím, že to je 12, ale co si typneš ty? Proč 12? Nevím, já jsem to četl a myslím si, že to je 12. 12 tisíc ok. Prej ne, 13 typuju. Tak ne, no, dobrý, já no, jsem tak... si chtěla typnout 13, protože 13, já nevím proč, ale všichni ty většina... těch spisovatelů nebo takhle byli uchylní na trojku, třináctku a takovýhle divný čísla. A jsou všichni na to uchylní. Jaký literární druh popisuje určitý děj, epika? Jo, jasně. Já jsem zase ty kesy jsem nikdy nepochopil, to úplně mi přijde zbytečný tohoto, no. Chceš to vysvětlit? Ne, to mě nechci. Vždycky strašně bavilo. Literární druh vyjadřuje pocity. Jo, to vím, to už je drama, no. Dobrý, no. Ne, lirika, počkej. Jo, ano, lirika. Drama je hra. Na a tady to je samozřejmě drama. Jeden no, čas, jedne... Kurde. Kam jsi šla? No, já jsem chcípla, že jo. Aha. Jaký literární druh je tvořen promluvami? Ano, drama. Na jednom místě se to děje. A kdo napsal dílo Kytice? Erben. Oh, Ježíš Maria, tak to bylo. Čekala jsem to teda lepší, jako čekala jsem to lepší. Jako nechci nic říkat, ale byl bychom velmi moc rádi, kdyby potom Iris udělala ještě úplně totálně jako nové obíčko a byl by tam jakoby, že by to byla těžší varianta, ale bylo by to úplně kompletně všechno, jako že by to stejný počet těch obíček, tady těch, ale těžší varianty. Teďka si říkám, na to, že jich tady máme 10, jo, a zbyví nám tady angličtina a němčina, tak si říkám, že bychom to dělali na 3 díly, protože se seknem tady u angličtiny a obzvlášť v němčině. Němčinu Makina nikdy v životě neměla, tu jsem měl jenom já, no, já jí měl 8 let, no, možná 11, už ani nevím, 11 let a neumím z toho ani prd. Němčinu, ano, němčinu jsem v životě neměla. A co se týče angličtiny, víte, já jsem na angličtinu voca, s ním prostě angličtina nejde a nedává mi logický myšlení, jaký prostě skládají, jak si mluvějí a tak, jo. Takže bereme to tak, že to dáváme na 3 party, takže já si myslím, že si to užijete, protože zatím tyhle ty první 3, biologie, matika, čeština byly hrozný. To a na té druhé straně to je taky hrozný. Takže tady to ukončíme. Já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího pokračování. Už se na to netěším. Ale těšíš. Tak jsem zvědavá, co tam bude, ale netěším se. Chápeme se, takže se těšíte i netěšíte, takže je to 50-50, spíš tak 90. Takže tak, my se uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus. A budete to mít v popisku videa, ahojte like.